Co mám říkat? Nevíte, kdo je chlup. Mají obsazení. Dej tam hensvíčko. Jestli má 11 nebo 80 Počkej, říkejte. Jaký číslo zrn máš? Jaký máš číslo zrn? Počkejte. Slyšíme? Ano, jak vám mohu pomoci? Jo, my potřebujeme vědět, jestli dneska dávají na Nově, co dávají vlastně. Jako z televize na Nově, ano? Ano. Kriminálka Miami. Tak já se vám hned podívám. Na Nově dávají od 8 hodin ordinaci v Růžové zahradě ve 21:20 kriminálka Miami. A v Miami hraje fousatý nebo ten plešatý? V čem? Ten kriminálka Miami. Já jsem ji v životě neviděla, takže já vám to neřeknu. Jaký máte číslo drezu? 1188. Caruso show. Ten fousáč to všechno ví. Jo. A máte číslo drezu 11 nebo 88? Číslo drezu 11 nebo 88? Máte nějaké další přání, prosím? Jestli zlobíte? Já jsem nezlobím, já nejsem ani 11, ani 88. Já jsem To bude 118. nemůžu být ani 11, ani 88. Já za chvíli si tam pracuji. Další informace. Který je ten vysoký a který Nech se připojit na toho vysokýho. Pokud ne, tak hovor ukončuji. Naslyšenou, hezký večer. Počkejte. Zavolej znovu, A co jsme zjistili? že ve 21 nebyl.